S ohledem na to, že Česká republika není úplně veliká, tak já jsem se při nějaký příležitosti poznal s paní doktorkou Tesařovou primárně. Sekundárně jsem se potkal s paní Knapovou a tak jsme si nějak jako padli do oka do té míry, že jsme si vždycky akorát řekli, jestli bychom neměli čas, nebo jestli bych já neměl čas, a ukázalo se, že jsem ho měl a že jsem to udělal rád. A jednou se to týkalo křtu kalendáře Belisek a potom se to týkalo nějakého jako poděkování paní doktorce Tesařové a tak dál. Takže jsem se na to tak jako přilípnul a s ohledem na to, že jsem taková věrnostní povaha dotahovací, tak to není jednorázová věc. Já vlastně se jakoby snažím trošku vyvarovat nějakých dojmů, který by mě dojaly do té míry, že bych se tam někde zhroutil a měl představu potom o tom světě, že je zlej a nespravedlivý. Ale myslím si, že tak jako motivačně si můžu kolikrát předtím vždycky uvědomit, že prostě ne každému padají samý šestky, tak něco v tom smyslu.